Scotty Valens, detektiv Satnova. Jsem Josie. Aha, z Northeast? Ano. Slyšeli jsme, že přijedete. Gratuluju. Díky. Co ten trenér? Na té adrese nebyl, manželka ho vyhodila. Jdu za ním do práce. Vezmi Satnovu u sebou. Jo? Jasně. Dvě vystrašené děti chtěly ukončit těhotenství, ale vy jste pro ně měla jiný návrh. Radila jsem Jimmymu. Ne. Lhala jste mu. Ukázala jste mu ty fotky. Chtěla jsem, aby viděl, co se děje při potravě. Oh, to snad. Quinn prý nevypadala jako těhotná, takže jste si myslela, že se vaší rady nedržely. Ne. Proto jste chtěla Jimmyho potrestat? A vaška Delak se nabízela jako zbraň. Vysvětlila jsem to Jimmy. A hned po prázdninách se mě ptal na jméno porodníka. Tak vidíte, nebyl žádný důvod někoho trestat. Omluvte mě. Claire, ty nemáš školu? Jen dějepis, koho to zajímá? Chceš přece diplom, Claire. Nemám ráda školu.